Dobrý den, dobré odpoledne. Vítejte u dnešního webináře projektu SIPO, tedy Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, který realizuje Národní pedagogický institut České republiky. Dnes se opět zaměříme na literaturu a český jazyk a zajímat nás bude skandální či tabuizovaná literatura a práce s texty. Dnes a teď už bych ráda přivítala lektora webináře a tím je František Brož. Vítejte. Dobrý den. Dobrý den. Vy působíte nejen na Národním institutu, ale také externě na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a velmi úzce spolupracujete se základní a střední školou Jedna radost. Mě zaujalo, že jste také stál u zrodu projektu ČT Edu. A pro teď možná jedna aktuální otázka, pojící se ještě k pandemii. Jste autorem mnoha publikací zaměřených na český jazyk a literaturu. A mě zajímá, jestli právě pandemie nějak vaši tvorbu, publikační tvorbu, nebo třeba obsah těch publikací ovlivnila. No, ovlivnila. Já mám spíš takovou jednu zvláštní, nechtěnou, zpětnou vazbu, protože řada publikací, které jsem dělal pro češtinu, zejména pro první stupeň a částečně i druhý stupeň, které byly koncipované tak, že vlastně žák si pracuje samostatně s nějakým jedním konkrétním listem, tak nakladatelství, které ty knížky vydalo, udělalo perforované stránky. A ty děti si vlastně vytrhávají ty jednotlivé stránky a až jim ta knížka doslova mizí pod rukama a oni to potom mají vlastně hotové, zvládnuté, zůstane jim jenom ten obál. A teď během distanční výuky přišla taková úplná novinka, že učitelé to skenovali a posílali to dětem. Děti si s tím vlastně vyhráli tímhletím způsobem. A takže já jsem vlastně nechtěně udělal nějaký soubor jednotlivých pracovních listů, který má ale podobu jedné knížky. Takže rozhodně to je inspirace do budoucnosti, kudy se ubírat, co by se s ním dalo dělat dál. Tak možná přesně příklad jedné záležitosti, konkrétní inspirace, jak mohla pandemie pomoci. A když se vrátíme k dnešnímu webináři, tak vy byste chtěl posluchače přimět k tomu, aby se úplně nebáli právě třeba těch ožehavých textů nebo skandální literatury. Proč tady takové texty využívat? Věřím, že pro mnoho dospívajících jsou atraktivní a může to být právě plus. To je základní důvod. Základní důvod, proč zkoušet využívat texty, které označujeme za skandální, provokativní, je ten, že mohou nebo mají potenciál studenty střední školy, žáky druhých stupňů nějakým způsobem oslovit, ovlivnit a pomoci vlastně naplnit ten základní cíl literární výchovy nebo výuky literatury, totiž přivést žáky ke čtení, k uchopení textu a vůbec vlastně k tomu, aby měli rádi literaturu, aby je to bavilo a ono zaujímejte potom 15-letýho puberťáka májem, něčím takovým, to je velmi obtížně, lze to udělat jinak a právě já bych rád tak nějak prošel takový zhruba rámec toho, co by se dalo použít, případně jak by se to dalo použít. Mm-hmm. Samozřejmě to nemůže být vyčerpávající, ale bude takový jako soubor nápadů, dejme tomu. Mm-hmm. Tak já věřím, že právě mnohé ty nápady učitelé a posluchači ve výuce využijí. Pro teď tedy děkuji za Národní pedagogický institut České republiky i konkrétně projekt SIPO. Předávám slovo, prosím o nasdílení prezentace a právě představení i těch konkrétních ukázek. Hezký webinář. Takže skandální literatura je, dejme tomu, název něčeho, co může nějakým způsobem vzbudit pozornost, ale o to až zas tak nejde. Budeme se bavit o záležitostech, dejme tomu, provokujících, pobuřujících. Nejde o ten název, to je jenom
záležitost nálepky, ale jde spíš o to, co to je za texty, jak se stane, že ty texty jsou skandální, provokující, pobořující a jakým způsobem se tohle dá využít vůbec ve škole. Literatura skandální existuje od té doby, co začaly vznikat literární texty. Dříve nebo později se v každé době, v každé epoše objevily texty, které byly nějakým způsobem provokující, které nějakým způsobem prostě někomu vadily. A jestliže text někomu vadil, tak byl velmi často vnímán jako nebezpečný. A odtud se samozřejmě velmi snadno odvíjí potom cesta k tomu, že se snažíme nějakým způsobem zamezit, aby se ten text dostal ke čtenáři, aby se šířil dál. A musíme nějakým způsobem z hlediska, dejme tomu, státu, společnosti, vládce, ale i knihovníka zkusit zajistit, jak to udělat, aby se text dál nešířil. No a tak jsme vymysleli cenzuru, zákazy a to, co víceméně všichni češtináři znají vlastně z dějin české i světové literatury, i česká literatura s tím má své vlastní bohaté zkušenosti. Co je podstatné? Podstatné je, že aby se něco takového stalo, aby bylo něco zakázáno, aby bylo něco takto vnímáno, tak to tak musí někdo označit, musí to někdo interpretovat ten text tak, aby o něm bylo možné říct, tohle je špatně, tohle nějakým způsobem vadí, tohle nechcem, s tím musíme něco udělat. A tak, když to projdeme z hlediska honem rychlého přehledu historického, tak vlastně od té doby, co lidé začali zachycovat text písmem i ve smyslu literárních památek, tak od samého počátku dochází k pokusům nějakého omezení. Kdybychom chtěli jít úplně někam do začátku, najdeme nějaké hieroglyfické texty, které byly přetesávány faraon po faraonovi, najdeme důkazy nebo doklady o ničení hliněných destiček, a tak dál, a tak dál. To, co nás zajímá potom z hlediska, dejme tomu toho doložitelného historického vývoje už na konkrétních textech, s tím se setkáváme ve škole, tak poprvé vlastně to nějak výrazně registrujeme v Řecku, kdy Řecko na jedné straně kolébka demokratického systému, ale zároveň vnímáno slovo jako velmi nebezpečný nástroj, dokonce zbraň, stačí vzpomenout na osud Sokratův, který byl spečetěn vyloženě kvůli jeho údajně nebezpečnému vlivu na mladou generaci nebo na mladé Řeky. Když se přestěhujeme do Říma, zase velmi časté omezování svobody projevu je doložené na spoustě a spoustě příkladů. Tak, jak sílila moc Říma, tak také sílila, ale takhle ta snaha nějakým způsobem omezit svobodu projevu. Výrazně se to projevilo za Augusta, výrazně se to projevilo potom za jeho nástupců a následovníků. Jako příklad můžeme uvést třeba Caligulův přímý zákaz šíření a čtení Homérovy Odyseji, protože obsahovala podle jeho názoru velmi nebezpečné myšlenky o lidské svobodě, o svobodě jednotlivce. A takhle bychom našli další a další autory a další císaře, kteří měli s něčím problém a tak sahali k zákazu. A tak, jak se potom začalo na území římského impéria prosazovat křesťanství, začala se později institucionalizovat i církev, tak vlastně tenhle ten trend postupně plynule přešel do středověku a už jsme v té éře všech těch možných církevních zákazů a sankcí, které už všichni známe ve vztahu k náboženským reformátorům, ale nejen k ním, i vůči literárním dílům a podobně. A vlastně na vrcholu
těch snah. Potom stojí seznam zakázaných knih, neboli Index Librorum Prohibitorum, který byl poprvé oficiálně vydán v roce 1559 a platil až do roku 1966 a vlastně s jakousi 30-letou lhůtou, kde už bylo vnímáno toto datum, bylo vnímáno příslušnost na tom seznamu zakázaných knih jako doporučení z hlediska katolické církve, jako doporučení, že se jedná o autory, které mohou být nepříjemné nebo nebezpeční vůči vlastně katolické morálce. A na tomhletom indexu, který byl neustále obměňován, někdy ve velkém, někdy jenom jednoznačně doplňován, můžu podotknout, že občas některé knihy nebo někteří autoři byli z toho seznamu vyškrtnuti, jinými slovy byli tedy vráceni do provozu, ale častější byl ten opačný efekt a ten opačný postup, že ty knihy byly zakazovány. A vlastně poslední veliká aktualizace proběhla ještě po druhé světové válce, po roce 1948. Takže na tomhletom seznamu najdeme nejen klasické renesanční autory typu Danta, Boccaccia, najdeme tam spoustu klasiků, které dnes naprosto běžně učíme ve školách, já nevím, Balzaka, Zolu, Mickiewicze, je tam Stendhal, je tam, já nevím, Kazantzakis, oba bratři Dumasové, Heinrich Heine, samozřejmě francouzští encyklopedisté, a z těch novějších potom klidně i Alberto Moravia a Sartre, existencialisté obecně, Maeterlinck, a vlastně u všech těchto autorů něco vadilo a proto byl omezován jejich přístup nebo přístup jejich textů ke čtenářům. Tenhle ten obecný přístup k zákazům má asi takovou nějakou běžnou základní strukturu. Ta úroveň, z níž se činí pokusy literaturu nějakým způsobem omezit, zakázat, nebo jakýmkoliv jiným způsobem překazit, aby se dostala ke čtenáři, se dějí opravdu na velmi různých úrovních. Od úrovně státu, což všichni velmi dobře známe z dob totalitních systémů minulosti, ale i současnosti, někdy až do prosto absurdních zákazů typu v KLDR je zakázána veškerá literatura, která není domácí provenience, dál už to víceméně de facto nemůže jít, a tak dál, a tak dál. Ale zakazují některé jednotlivé konkrétní knihy nebo jednotlivá konkrétní díla na celonárodní a celostátní úrovni i jiné země, naprosto civilizované. Jako příklad bych mohl uvést, já nevím, Libanon, kde je zakázáno třeba dílo Dana Browna, protože se nějakým způsobem zmiňuje pozitivně o, nebo lze ho interpretovat tak, to je přesnější, že se zmiňuje pozitivně o židovské kultuře. Argentina má třeba zakázanou Nabokovovu Lolitu a další příklady bychom takhle mohli uvádět. Občas, zejména třeba ve Spojených státech nebo v Austrálii, jsou pokusy zakázat nějaká literární díla na úrovni menších územních celků, jednotlivých států či ještě menších regionů. A pak jsou samozřejmě velmi časté pokusy různých politických a dalších sdružení, spojení, skupin, spolků z různých důvodů a k tomu se ještě dostaneme potom u americké literatury. A pak samozřejmě ve vztahu ke školám, kdy školy samy mají tendenci něco omezovat, nějaký přístup k textům, nebo spolky se školou spojené, občas tam jsou velmi aktivní rodiče, zase na velmi různých úrovních a samozřejmě do toho vstupují i knihovny. A to máme vlastně jenom na úrovni už těch tvrdých zákazů a pak vedle toho existují různá doporučení různých
autorit větších i menších, která samozřejmě nemají žádnou právní závaznost, ale mají svoji sílu, protože nějakým způsobem se snaží omezit přístup jejich konkrétních děl, to zpravidla bývá, ke čtenáři, aby se nemohli morálně nějakým způsobem zkazit doslova. K jednotlivým národním literaturám, kde se objevují texty, které nějakým způsobem provokovaly, pobuřovaly a které zároveň nějakým způsobem můžeme použít ve škole a nebo se s nimi nějakým způsobem ve školách pracuje. Když se podíváme obecně jenom na takové základní, taková základní veliká jména francouzské literatury, tak vidíme, že spousta autorů nějakým způsobem opravdu pobouřila svými díly, alespoň na čas, společnost své doby, takže bylo saháno k zákazům či omezením některých jejich děl. Své by o tom mohli vyprávět Molière, který jak Tartifem, tak Donem Juanem vzbudil rozruch, zejména na Královském dvoře a v církevních kruzích. Mohli by o tom vyprávět autoři typu Racéna, Diderota, Corneille, kteří jejich díla tady uvedená byla vnímána jako velmi kontroverzní, taky všechna z nich byla na tom indexu zakázaných knih, ale tam byly třeba i tři texty Viktora Higa, Bídnici, Chrámatky boží v Paříži, právě z důvodu toho romantického vnímání nebo romantického přístupu, ale největší ohlas způsobil, nebo největší skandál způsobil stejně Viktor Hugo divadelní hrou Hernany, která se stala při své premiéře v roce 1830 vlastně jakýmsi startem velmi živého a velmi ostrého sporu mezi nastupujícími romantiky a zastánci klasických literárních postupů. A Hugo vlastně tímhletím doslova otevřel cestu k dalšímu literárnímu vývoji ve smyslu prosazování se romantismu, protože to, ta premiéra byla natolik dramatická, že vlastně probudila téměř celou literární Francii. Podobně Charles Baudelaire se svými Květy zla, Flaubert, Franz, Alfred Jarry, to jsou jména z francouzské literatury, která stojí za to připomenout a některá možná i trochu víc. Takovou typickou školskou ukázkou toho díla, které může provokovat, jsou Baudelaireovy Květy zla. Při prvním vydání Baudelaire byl stíhán za urážku náboženství, za ohrožení morálky. Celé se to dostalo k soudu, Baudelaire soud prohrál. A na základě toho musel vyřadil šest básní z dalšího vydání a doplnil tam nějaké jiné. A tady je vlastně takový ten, dejme tomu, první zcela konkrétní námět, jakým způsobem se tohle to dá i dnes využít. Tady jsou dva texty. Dvě básně z Květů zla, z nich jedna je tou básní, která musela být vyřazena. Dá se s tím velmi hezky pracovat na tom principu. Žáci, představte si, že jste cenzorem v polovině 19. století, máte tady před sebou dva texty a rozhodněte se, který z těch textů byste vyřadili, který byste povolili a hlavně to vyřazení to, nebo naopak povolení je třeba nějakým způsobem zdůvodnit. A o tu argumentaci víceméně jde. Tohle zase z vlastní zkušenosti vím, že to může fungovat velmi dobře. Zejména středoškoláci se do téhleté hry dokážou dostat a dokážou se do toho nechat vtáhnout. Něco podobného je možná i trošku překvapivě Gustav Flaubert, paní Bavariová, stejný rok vydání jako Baudelaireovy Květy zla, zase přišla žaloba za ohrožení veřejné mravnosti a tak dál, byť tady to dopadlo trošičku příznivěji, ale a paní Bavariová je vlastně chápána jako naprosto klasický pobořující dílo. Nicméně daleko větší ohlas a daleko větší pobouření
vyvolal Flaubert až románem Salambo. To vzbudilo obrovské prudké reakce i v historických kruzích, ne v oblasti literární kritiky a literátů, ale v oblasti historických kruhů a velmi to souviselo, protože tady najednou vznikla obrovská diskuse o tom, co může a co nemůže udělat historický román. Začaly padat otázky o faktografické přesnosti. Má spisovatel právo být faktograficky nepřesný? Má spisovatel právo nějakým způsobem upravovat data, upravovat faktografii? Může se vybírat témata podle svého záměru, a nebo jenom taková, která mají nějaký smysl, nějaký význam z hlediska státu nebo dokonce z hlediska celospolečenského. A tady v tom případě Salamba se dopustil podle zejména historiků Flaubert zásadní chyby, protože si úplně špatně vybral námět. Dobové uvažování bylo takové, že patřičný by byl konflikt Říma s Kartágem, nikoli Kartága s nějakými žoldnéři. A ještě větší problém, vlastně žena v jedné z titulních postav a navíc de facto téměř mytologizovaná žena, něco, co polovina nebo 60. léta 19. století vlastně nejsou schopna přijmout, něco, co je pobuřující a co potom chápalo nebo hýbalo tou francouzskou společností, právě zejména v té historiografii, směrem k té historiografii, tak to hýbalo s ním ještě několik desítek let. A vlastně to obecné očekávání společenské se projevuje u té paní Bovaryové. Tady je, odkázal bych tady na Boženu Němcovou třeba, jsme v polovině 19. století, respektive její společnost nějakým způsobem pohlíží na postavení ženy. A to postavení ženy, když to trošičku zjednoduším, je takové, že se má víceméně postarat o rodinu, má se postarat o výchovy dětí, má se postarat o blaho svého manžela a všechno ostatní je vlastně něco, co se od té ženy neočekává. Takže každá žena, jak spisovatelka, ale tak třeba tady ta literární postava, která se tomuto chování nějakým způsobem vymyká, tak je neobvyklá, tak nějakým způsobem vyčuhuje a tak taky samozřejmě provokuje. A zase text tady, se kterým se dá pracovat právě tímhletím způsobem, co vadilo na paní Bovaryové, čím provokovala Emma Bovaryová čtenáře své doby, co na ní tak strašně vadilo, že to jejího autora přivádělo do potíží. No a abychom nějakým způsobem tu francouzskou literaturu završili, tak připomeňme jméno autora, který je jednou z největších současných celebrit literárního světa, Michela Houellebecqa, autora, který vlastně jakýmkoliv románem způsobí skandál, ať už vydá cokoliv, protože je to člověk, který si vybírá témata různá, ale zpravidla velmi kontroverzní, ať už soužití různých kultur, soužití různých lidí, když to hodně zobecním, a vybírá taková téma, která jsou velmi provokativní, takže bývá obviňován z probouzení a podněcování rasové nesnášenlivosti, ze šíření pornografie a tak dál a tak dál. A navíc Houellebecq je autor neskutečně populární i kvůli tomu, že vlastně pokaždé se dokáže velmi dobře postarat o propagaci svých děl. A proto tady máme tu zmínku, že každá kniha byla vydána v nějakém nestandardním kontextu. Když už se nic neděje, vzpomeneme třeba, já nevím, když bylo vydáváno Podvolení, tak to bylo časově velmi úzce související s násilím vůči redakci francouzského karikatury, nebo kvůli té karikatuře Mohameda. A do tohohle toho vyjde knížka, která se vlastně tímhletím tématem zabývá.
a Houellebecq je chápán také jako možná nejznámější spisovatelský marketér celého tohohle toho světa, protože on vlastně ke každé své knize svolává obrovské tiskové konference. O jeho knihách se píše ještě dřív, než vůbec oficiálně vyjdou, protože těch několik výtisků, které se dostanou mezi novináře, jsou velmi rychle přečteny a jsou velmi rychle recenzovány. Takže Houellebecq ještě ani nevydá knihu a o té knize už se píše, jaká je. Je to člověk, který je velmi kontroverzní, protože na jedné straně je ověnčen různými literárními cenami. A na druhé straně ve Francii existují školy, kde je Houellebecqovo dílo zapovězeno, že nemá ve školách vlastně vůbec co dělat. A tím vlastně můžeme říct, že Houellebecq je takový vlastně typický autor skandální s tím velmi rozporuplným postavením. Na jedné straně sběratel literárních cen, ale na druhé straně autor, který je obviňován, že nějakým způsobem vlastně ohrožuje veřejnou morálku, minimálně veřejnou morálku, nebo že rozněcuje rasovou nesnášenlivost a tak dál a tak dál. Takže on dostává ceny za díla, která ale část společnosti chápe jako velmi nebezpečná. A zas podobně tady máme ukázku ze Serotoninu, kde se dá velmi dobře pracovat s tím, jak Houellebecq vnímal třeba některé klasiky světové literatury, jakým způsobem vlastně zatáhl do svého literárního textu osobnosti současné popkultury a tak dále a tak dále. Druhou velkou literaturou, která má něco společného s skandalizací, je americká literatura, která je vlastně někdy dokonce ztotožňována s tím, že tady ta skandální literatura je vlastně jakoby nejvíc zastoupena a zároveň nejvíc zakazována. Americká literatura je opravdu typická tím, že v tom americkém prostředí na úrovni různých států, různých regionů, různých spolků dochází k pokusům některá díla podle nějakých různých momentálních korektností vyřadit doslova z veřejné četby. V tom americkém prostředí to velmi často řeší nějaké knihovny, které jsou zahlceny žádostmi o to, aby nebylo možné si knihy půjčovat nebo aby nebylo možné s nimi pracovat ve školách. Většina těch žádostí je sice zamítnuta, ale přesto se ty zákazy na různých úrovních objevují a objevují se poměrně často. Jenom pro ilustraci za posledních necelých asi 30 let se v Americe řešila tahle ta spornost, jestli zakázat, nezakázat text, asi u 11,5 tisíce titulů. Takže ta produkce je obrovská. Jenom pro zajímavost, klasická díla, která zase obecně známe, Steinbeckovy Hrozny hněvu o myších a lidech, velmi často předmětem útoků, že to podporuje rasovou nesnášenlivost. Mark Twain, Násilí u dětí, podobně Golding s Pánem Můh. Naprosto aktualizované Margaret Atwoodová, Příběh služebnice, kanadská nositelka Nobelovy ceny, vytvořila příběh, který velmi rezonuje i v současné době v té pandemické situaci, protože ona vytvořila, a pomohl tomu samozřejmě seriálový filmový zpracování, vytvořila vlastně jakýsi typ oblečení, kde všichni jsou téměř stejní a ochrana opatření dýchacích cest vyvolávají stejné asociace a Atwoodová se vlastně stala strašně populární i nepopulární zároveň naprostou náhodou v tomhletom. Někdy jsou tam zakazovaná díla i hůř pochopitelná. Kdo znáte Abdajka, bude, ano, prezentace na konci k dispozici bude, odpovídám. Abdajka, kdo znáte Králíku, utíkej, nebo Králík se vrací,
díla, která vadí prostě, protože bourají iluzi amerického snu. Ken Kesey ho vyhoďme ho z kola ven, kde se vytváří různý prototypy nebo spíš až ikonické postavy. Styron se svým dlouhým pochodem nebo doznáním Nata Turnera. Prostě každý z autorů nějakým způsobem zde jmenovaných nějak byl předmětem snah jeho dílo omezit. Jakýmsi otcem celé té zakazované literatury v americkém prostředí byl Henry Miller. Autor, který prostě přišel víceméně první programově ve 30. letech minulého století s tím, že se snažil nějakým způsobem vymezit se vůči americkému životnímu stylu. A on byl obviňován z toho, že šíří pornografii a některá ta jeho díla nebo respektive pasáže se možná někde na hranici pornografie pohybují, ale on se nedal a bránil se. A bránil se soudně a vlastně až v polovině 60. let nejvyšším soudem USA bylo rozhodnuto, že Henry Miller, respektive jeho díla, neohrožují mravnost a že svoboda slova je prostě vyšší hodnotou. A tím vlastně otevřel dveře celé té literatuře, kterou označujeme potom jako býtnickou, protože tyhleti autoři měli nějaké problémy se zákonem také a samozřejmě měl Miller obrovský vliv na hnutí hippies. Obratník Raka, Obratník Kozoroha, ta trilogie Sexus, Plexus, Nexus, to jsou texty, které jsou nebo mohou být velmi provokativní, velmi kontroverzní a proto také třeba v Americe vůbec ve 30. letech nemohli vidět, tam opravdu vyšli až, vycházeli až v 60. letech. Millerovy věci vycházely vlastně zásadně v Paříži nejdřív a zajímavostí může být, že Obratník Kozoroha vyšel v roce 1938 u nás, ale vyšel v drobné edici asi 400 výtisků, úplně bez povšimnutí, pominutý, protože to prostě bylo de facto pro fajnšmekry tehdy. Tady máme ukázku z Obratníku Kozoroha, ukazuje to, tady se s tím dá naprosto v pohodě pracovat v tom slova smyslu. Tady jsou de facto tři postavy a každá je nějaká a dá se z toho vyvozovat vlastně ten způsob uvažování, který Miller prosazoval a který propagoval. To znamená ten smysl, nebo ten pokus zachytit ty smyslové prožitky v literatuře a tím tak strašně dráždil, protože on k tomu zároveň volil velmi drsný jazyk. A takhle postupuje de facto potom i ta býtnická generace. Tady snad jenom jednu takovou věc, je velmi problematické vymezení toho pojmu, co odborný text, co nějaké jiné vymezení toho pojmu býtnická generace nebo býtnická literatura, protože ono se vlastně i v různých významech pracuje i s tím slovem být. A to samé se pak přenáší i do vnímání, který autor do tohoto hnutí patří a nepatří. Tady máme nějaký nástřel autorů, kteří s tím bývají velmi často spojováni. Nicméně třeba Ferlinghetti sám nechtěl být tím, kdo by měl být považován za autora býtnické generace. On býtníky vydával, on je bránil, on kvůli nim dokonce se dostal do vězení, ale sám se necítil tím býtníkem úplně být. Podobně s býtnickou generací bývá spojován velmi často Charles Bukowski nebo Chinaski alter ego. Člověk, který píše velmi drsným jazykem o vlastně životě ve velkém městě, akorát, že on si vybírá ošklivý život a ošklivé velké město. A když tomu volí ten drsný jazyk a navíc se mu tabuizovaná témata stávají normou, tak ono je samozřejmě o úspěch a reakci v tomto případě postaráno, takže Bukowski je také autorem velmi často zatracovaným, ale najdete povídky, najdete texty, které jsou ve škole použitelné velmi dobře. Třeba v souboru Všechny řitě světa i ta má je povídka Klasa, která je vlastně zachycuje, jak Bukovského alter ego Chinaski boxuje s Hemingwayem. A dá se to docela i číst, protože tam vulgarismu zase není tolik. Méně známé je, že Bukovský psal básně,
básně, když se na to potom podíváte, básně, dejme tomu takového velmi přístupného charakteru právě pro dnešní středoškoláky nebo teenagery, protože tohle je může velmi dobře oslovit. Když se přestěhujeme do Ruska jako další takového typického představitele, tak tam je to zase trošičku jiné. Rusko má velkou tradici, velké zkušenosti s cenzurou, se zakazováním, pak na to navázal samozřejmě Sovětský svaz. A tady máme jenom takový výčet autorů, kteří nějakým způsobem, a jsou velmi známí, kteří nějakým způsobem právě působili režimu problémy jenom tím, že psali. Příliš se nemluví o tom, že třeba takovým velmi kontroverzním autorem z hlediska pobuřujících textů byl Lev Nikolájevič Tolstoj. Nejen kvůli Anně Kareninové, protože i on najednou uvedl do literatury ženu, která jakoby do té doby nepatří. Mimochodem Anna Kareninová a Emma Bovaryová jsou dvě literární postavy, které si zaslouží určité srovnávání. Tolstoj ale nejvíc pobouřil Kreutzerovou sonátou, která ve své době byla téměř okamžitě zakázána všude, kde vyšla a vzbuzovala pobouření. Když vyšla u nás, tak mimochodem jeden z autorů, který nejvíc bouřil proti tomu, aby tohle vůbec patřilo světlo světa, byl u nás Tatar Březina. Je tady široká škála literatury té gulagové nebo lágrové, kterou jsme zvyklí, že nám reprezentuje Solženicin. Tady ještě jedna poznámka k tomu, Solženicin ale zároveň reprezentuje i myšlenku velkého Ruska a mocného Ruska, takže je to takový ten autor, který je vnímán velmi rozporně. Ano, on je velký propagátor a zastánce velkého Ruska, ale zároveň autor, který jakoby podkopával velikost toho Ruska tím, když psal o těch poměrech v úlazích a vlastně zasazoval ty texty do tohohle toho prostředí. Spousta autorů, kteří dneska považujeme za klasické, měli problémy s vydáním děl ve své době. Zamyatin, Bulgakov, Pasternák, tyhle ty knihy vycházely později, než byly napsány. A já nevím, spousta z nich vyšla až ke konci 80. let, když už období toho uvolnění té perestrojky bylo trošku přející i literatuře. Cenzurováni byli v ruském prostředí básníci, všechna ta velká jména, Cvetájová, Achmatovová, ale i Jesenin měl básně, které byly zakazované. No a ze zahraničních autorů klasicky George Orwell jako nejnebezpečnější pro režim. Z hlediska současné ruské literatury tam už texty nebývají zakazovány, ale bývají velmi bouřlivě přijímané a velmi rozporně. A jestliže jsme u Uelbeka mluvili, že je to autor, který sbírá ceny a zároveň je velmi pobuřujícím, velmi provokativním, tak to jsou vlastně asi největší dvě jména současné ruské literatury, Vladimír Sorokin a Viktor Pelevin, představitelé takzvaného ruského konceptualismu, knih, které se nějakým způsobem vyrovnávají ze současností i minulostí a velmi dráždí třeba tím, že umistňují často děj svých příběhů, dá-li se to tak vůbec nazvat, do období někde po rozpadu Velkého Ruska, ale takového nějakého až fantasmagorického nějaké budoucnosti. A důležitý je, že neexistuje to Velký Rusko a už jenom tímhle tím pobuřuje. Je tam velmi často svět drog v tomhletom, ale zase žádné tradiční drogy, ale ve dní opričníka jsou to rybičky, v teluri je to aplikace telurových hřebů, jo, vlastně něco úplně netypického. Kapitolou samotnou pro sebe je Eduard Limonov, vlastně i v našem prostředí známý jednou velkou knížku, a to jsem já, Edáček, kde zachycuje příběhy ruského emigranta, který vlastně byl na nátlak KGB donucen odejít do ciziny. On odešel přes Rakousko a dál do New Yorku a tam vlastně očekával, že New York čeká na svého velkého ruského emigranta a padne mu k nohám a ono se nic takového nestalo. A on vlastně, Limonov se tady vypisuje právě z toho svého rozčarování a dopracovává se až k tvrdému antiamerikanismu, aby se potom
přes francouzský pobyt po rozpadu Sovětského svazu vrátil do Ruska, stal se opravdu mluvčím těch nejtvrdších, nejnacionálnějších kruhů vzhledem k ruskému nacionalismu a ruské velikosti, velký odpůrce Putina, protože podle něj Putin vlastně jenom podkopává velikost Ruska. Limonov zemřel v loni jako vlastně jako autor nebo jako člověk, který je spojený s těmi vyloženě nacionálními, nacionalistickými kruhy v ruské politice. On sám sebe dokonce označoval za steklého nacionalistu a taky jim byl. Ale ta kniha, to jsem já, Edáček, to je něco, co stojí za přečtení v tomto úhlu pohledu a pomáhá to i chápat trošičku to ruské uvažování ve vztahu třeba k Američanům. Rozhodně stojí za zmínku Irina Děniškinová, autorka, mladá autorka, která přinesla vlastně do ruské literatury téma, které známe od amerických beatníků, svět mládeže, která se nějakým způsobem bouří, která nějakým způsobem potřebuje provokovat establishment, která potřebuje ke svému životu nejen nudu, ale taky drogy, potřebuje zároveň kamarády. Zase text, který si vyloženě říká o to vlastně srovnat ho s nějakým jiným americkým beatníkem, protože když se na to potom podíváte, tak to je vlastně text, který mohl napsat kdokoliv z těch amerických bouřliváků a bylo by to stejné, ale v tom ruském prostředí to působilo celá nepatřičně. Krátký výčet italských autorů. Tady máme samozřejmě návaznost na Řím. Spousta autorů budila obrovskou pozornost, obrovskou nelibost s některými svými texty. Boccaccio jasný vzbuzuje pochybné reakce dodnes. Pirandolova hráč se z postav hledá autora při premiéře v Římě. Létalo vzduchem i něco jiného, než jenom nadávky. Marinettiho ohnivý buben svojí podstatou musel vzbuzovat kontroverze. Curzio Malaparte se svou knihou Caput, to byl autor, který vlastně tak trošičku koketoval, nebo byl tolerován, někdy, a on sám v tom byl někdy i aktivnější, vlastně italskou politiku za Mussoliniho zároveň, ale to jeho postavení bylo takový velmi složitý a on vlastně otevřel téma v italské literatuře ve vztahu ke druhé světové válce. Co s tím? Jak jsme se jako Italové zachovali? Patřili jsme na tuhle stranu nebo na tuhle stranu? A tahle ta kniha je dodnes vnímána jako velmi provokující, protože ona si klade ty otázky, na které si ti Italové mnohdy neumějí odpovědět vlastně dodnes. Podobně Alberto Moravia a Římanka Horolka je jasná, to postavení ženy a to, ta chuť ženy vzít nějakým způsobem osud od svých rukou v tom silně katolickém prostředí provokovala vždycky. Velmi problematická bývá, nebo velmi problematicky vnímaná je nuda, protože ono to je trošku vlastně říznuté existencialismem a je tady prostě ten pocit nudy a jeho vyjádření a přece nuda, to je vnímáno jako nic nedělání a to bychom neměli prostě tu provokující záležitost znovu. A z hlediska současných autorů je největším provokatérem Roberto Saviano, autor známé Gomory, která zase se proslavila i díky tomu, že byl natočený seriál z prostředí neapolské mafie, velmi drsný, velmi realistický, ale z hlediska práce s žáky je daleko lepší román Piraně, který je vlastně jakousi analogií té Gomory, akorát, že tady ten svět mafie reprezentují děti těch mafiánů a jsou to děti opravdu ve věku do těch maximálně 15 let, ale je to opravdu o to děsivější, že se chovají úplně stejně bezohledně, pokouší se uplatňovat úplně stejná mafiánská pravidla, to čtení je to velmi děsivé. A jakým způsobem vlastně ty
děti uvažují, jakým způsobem to vlastně funguje v tom dětském mafiánském prostředí, tak nám může dokladovat právě i tenhle ten text. Ta kniha je velmi působivá, protože oni vlastně to celé končí nějak, jak by končil klasický mafiánský příběh, ale to vám nechci prozrazovat, abych vám neskazil čtenářský požitek, kdybyste to neznali. Klasický autoři v anglickém nebo angloanglickém prostředí, Lawrence, Joyce, ale také sem patří Salman Rushdie a tato skupina autorů, jeho satanské verše, kdyby ho hodnotili jenom literární kritici, tak to označí pravděpodobně za v rámci Rushdieho tvorby za jedno z těch lepších děl, ale rozhodně nic dramatického, rozhodně nic výjimečného, ale ta výjimečnost spočívá v tom rozruchu, který způsobil. A vlastně tihleti dva autoři z italského prostředí, Roberto Saviano a Salman Rushdie, mají mnohé podobné z hlediska osudů. Roberto Saviano se skrývá, je pod policejním dohledem, akorát, že tady to není z důvodu toho, že by na něm někdo chtěl vykonat fatvu, ale vlastně ano, protože existují reálné obavy, že on jako investigativní novinář to prostředí neapolské mafie stvárnil tak dokonale v té románové podobě, že vlastně ohrozil některá tajemství, některá strukturní tajemství neapolské mafie, takže mu hrozí reálné nebezpečí, že by mohl být straněn. V německé literatuře zase klasická jména. Heine vůbec nesměl poté, co napsal nové básně, se vyskytnout v Prusku. Všichni známe, co způsobil Nietzsche se svým Zarathustrou a spíš teda potom jeho následovníci. Christian Morgenstern, jeho šibeniční písně a třeba i vlastně asi ti němečtí expresionisté všichni. Vzpomeňme na Grasse, co způsobil svým přiznáním k nacistické minulosti. Výraznou autorkou je Julice se svým Orly a Anděli, ale tohle to pořád ještě není nic proti tomu, co má rakouské prostředí. Tam ta dvojice dramatiků, prozaiků, nebo prostě spisovatelů Thomas Bernhard a Elfrieda Jelinková, nositelka Nobelovy ceny, to jsou autoři, kteří byli doslova ve válce s vlastním státem. Oba byli označováni v rakouském prostředí jako ti, kteří kálí do vlastního hnízda, kteří podrývali podstatu samotného rakušanství, kteří znevažovali Rakousko jako takové. Thomas Bernhard, když zemřel, tak dokonce zakázal uvádění svých děl v hranicích rakouského státu a až asi 10 let po jeho smrti se vlastně dědicové dohodli i s jeho nakladatelem, že tohleto v zájmu vlastně vyšším zájmu literatury nebude dodrženo. Takže tihleti dva autoři jsou velmi, velmi kontroverzní, úplně se vším, oni navíc sami velmi kontroverzní minulost třeba, nebo průběh života. Elfriede Jelinková se proti své vůli stala součástí různých předvolebních kampaní v Rakousku. Když, já nevím, Jörg Haider a jeho hnutí měli letáky, transparenty v tom slova smyslu, chceš dobrou rakouskou kulturu, anebo čteš Jelinekovou. Jo, v tomhle tom slova smyslu, že byla chápána jako něco, co úplně podrývá rakouskou morálku, ale Rakousko de facto i jako stát, jako takový. A zároveň významní autoři, sběratelé cen, Nobelova cena. No a ještě zavítáme k sousedům. Polskou literaturu skandální nám může dobře reprezentovat Dorota Maslowská. Autorka, která cokoliv napíše, tak je to skandál vždycky. Je to podobné jako Děněškinová. Ona konec konců, Děněškinová, když vydala tu povídkovou sbírku Dej mi, tak byla označena za polskou Dorotu Maslowskou. Maslowská se proslavila už svojí prvotinou Červená a bílá, kterou mimochodem vydala jako 19-letá gymnazistka. A byl to text, který neskutečně šokoval svým prostředím,
protože zase svět mladých lidí trochu na okraji společnosti, velmi tvrdý jazyk, velmi tvrdé jazykové vyjadřování, a vedle, ale autorka je navenek kněžně vypadající gymnazistka, a teď se to všechno stvrhlo do té otázky, dobře, kde k tomu vlastně ta dívenka mohla přijít, jak na to překvapení bylo i v téhletý rovině. A ona tady ale poprvé ukázala to, čím charakterizuje, nebo je charakterizován celý její literární a de facto i profesionální život. Ona se zabývá otázkou a zkouší to naprosto prakticky, co vlastně všechno lze vyjádřit jazykem, kam až lze v jazyce dojít a co vlastně jazyk unese a co už neunese a kde ztrácí svoji sdělenou hodnotu a nestrácí. Takže to je takováhle velmi kontroverzní autorka i kvůli tomu. Přitom ten jazyk v červené a bílé je jazyk, který je opravdu podobný, dejme to, velmi drsný, podobný tomu vyjadřování nějakých sociálně deklasovaných vrstev. Zatímco v královně Šavli se to úplně změní a ten jazyk je totálně jiný. Ale i tady se samozřejmě objeví vulgarizmy, ale je to jazyk, který připomíná někde nějaký barokní jazyk 17. století, jen ty texty Dlugoše a některých dalších autorů, slavných autorů té doby pro Polsko, tak ona vlastně zkouší hranice toho jazyka v tom, že převádí současnou problematiku, předvádí čtenáři vlastně prostřednictvím tohoto jazyka. A tím samozřejmě vzbuzuje obrovské negativní, ale i pozitivní emoce. Je to dnes bezpečně autorka, která dokáže to polské prostředí neskutečně jednoduše a neskutečně jednoznačně rozdělit. Tak, tolik vlastně k takovému leteckému průletu skandální literaturou ve světovém kontextu. Českým kontextem se nemá asi smysl moc zabývat, protože to zná každý češtinář, se s tím setkal. To by bylo nošení vlastně dříví do lesa, kdybych tady o tom vyprávěl. Těch jmen Ladislavem Klímou počínaje, Josefem Škvoreckým konče, nebo to můžeme vymezit jakýmkoliv způsobem jiným, je obrovská spousta, s tím si určitě každý sám i na základě svých čtenářských zkušeností poradí. A já jsem tím chtěl vlastně tady ukázat, vlastně co vlastně to znamená, to provokující, pobuřující, kontroverzní, ono se to strašně proměňuje. A já bych se toho vůbec nebál ve školách, dokonce na jakýkoliv úrovni. Ani žáci druhého stupně nejsou tací, kteří by nevěděli nebo neviděli ten život a svět kolem nás. A kolem nás se děje takových skandálů. Objevuje se, děti žijí v takových textech a vyrovnávají se s takovými texty, že nějaké texty typu amerických býtníků nebo kohokoliv jiného, že fakt nemůžou rozhodit. Oni vlastně vedle sebe, oni žijí v té realitě, která je podstatně drsnější. Takže bych asi zakončil svoje vystoupení výzvou. Nebojte se jakékoliv skandální literatury. Vy velmi dobře víte, co vaši žáci, nebo odhadnete, co vaši žáci unesou nebo neunesou. A rozhodně se ta skandální, pobuřující literatura dá využít k tomu, jak žáky nějakým způsobem motivovat k tomu, aby se nějak doslova rozečetli, nebo alespoň začetli. A skončím jednou osobní vzpomínkou na mé první použití skandální literatury v pedagogické kariéře. Když jsem nastoupil do školství, tak jsem učil na integrované střední škole, kde jsem měl žáky od dvouletých oborů typu pomocné stavební výroby až po dálkaře, kteří byli ve věku mých rodičů a někdy i prarodičů. A vlastně největší čtenář nebo největší zážitek mám vlastně z toho jednoho dvouletého oboru, protože my jsme se tam
To byli žáci, kteří nikdo z nich neměl víc než 7 tříd základní školy. To byli žáci, kdy jsme se domlouvali, jak vlastně vypadají písmenka, abychom si rozuměli a abychom spolu mohli písemně komunikovat. A u těch dětí se měl taky dělat něco s literaturou. A tak mě nenapadlo nic chytřejšího, než vzít text z tankového praporu. A stoupnul jsem si před těch 30 žáčků a vzal jsem vlastně tu nejvulgárnější, nebo jednu z nejvulgárnějších scén, která se odehrává u toho tanku. A přečetl jsem ji. A z těch 30 povolujících 15-letých puberťáčků najednou byly surikaty, které napjatě poslouchali, co to bude, co se bude dít. Samozřejmě byl to jednorázový efekt, ale zafungovalo to a dokonce někteří se mi po letech přiznali, že tankový prapor byl jedinou jejich knihou v životě, kterou přečetli. A samozřejmě čtenáře jsem z nich neudělal, ale v té době toho 15-letého, když je ten člověk je 15-letek, tak se to dá nějakým způsobem vyzkoušet. Takže já si dneska říkám jasně, scénáře jsem se toho nevychoval, ale zkusil jsem to. Takže vám přeji mnoho pedagogických úspěchů, děkuji vám za pozornost a třeba zase někdy naslyšenou.